ta hra dozadu prostě je špatná, nemůžeme dosáhnout v každém zápase 4-5 gólů a to ještě tam jezdí 50x2 na jedno, jako, tak to nejde. Přitom předpokládám, že si tohle to říkáte asi po každém zápase, že jo? Každý a neplníme to, no, tak nevím, co k tomu mám říct.